OK, zarodí to vás u nový hra, lachty a dneska tady máme samozřejmě nový update a s ním do hry přibylo i nový autíčko a nejedno. Každopádně to auto, co je bez jakéhokoliv plnění úkolu dostupný pro úplně všechny, tak se tady můžeme najít na internetu v konce Sounden Sandra Superautos a jmenuje se Billard Eudora. Můžete vidět, že se mi odemklo i tohle auto, což by oficiálně nemělo, ale rozstář má nějaký takový menší problémky a někomu to prostě random odemkne, ovšem nekupujte to, jelikož 90% se stane, že vy to koupíte a druhý den už to tam není. Jelikož je to prostě bagnutý a tohle auto by ještě oficiálně nemělo být venku. No ale o toho dnešní video není. My se dneska podíváme na Villard Eudoru. Tohle auto zezadu je naprosto nádherný, my to znát například z filmu AK animáku auta. No a my budeme vůbec otávat a jdem si ho koupit. No a jak můžete vidět, tak nám konečně Villard Eudora přišla a my si jdem teda okamžitě vytunit. Pane chlapci, ten interiér, ten interiér mi tak dává, ten je fakt nádherný. Uvidíme, jestli auto povede se týče rychlosti a ovladatelnosti. Myslím si, že u toho to bude malinko kolísat, ale ten zadek je fakt jako nádherný. A neříkejte, že ne. Zdravíčku pane mechaniku, jdem se tady bytunit. První Arch Covers, co to znamená? O, ale dáme to do jedné barvičky, víc, co by ne. Armorek nepotřebujeme, hmm, breaker jo, ať se trošku líp ovládá. Bumper přední, konečně nějaký customizace. To je jasný, jasný, jedem dál, trošku drsnější. Uh dobře. No tak myslím, že chromovaný je úplně jasná volba. Děkuji a zadní nárazníky, tak se ukáž. No jo, no jo, tak to je jasný úplně. Tohle tam dáme vintage, vintage, klasika. Engine jak to trošku jede, přece jenom ta akcelerace není úplně výborná. A exhausty dozadu, ukáž nějaký najetý, nějaký pořádný. Jasný, takhle po boku. Čiže možná bych tam dal tady ty short chrome exhaust. Ty jsou dost ty jsou dost najetý. přijde jako moc, taková dlouhá trubka, to jsem viděl už tolikrát, ale tohle. No, jako jsou tři, by, takže to by to mohlo. Pořádně lítat ten oheň. Ok, grill dopředu něco taky nahodím. U, co to je za design? To je hodně zajímavý. Vertical grill, to fakt vypadá nějak grillíček nějaký. by jsem tam ošpekoval masíčko, to je taky nejšpatný. Ta chromová na to auto nějak jde, jo. A tady to drsný, ale myslím si, že máme asi favorita. Hood. Ukáž, ukáž, nějaký ty průduchy, ať to táhne trošku na ten motor. Jo, tohle myslím, že ladí. Cvětýlka necháme odskulový, Livercos, Basic, ok, taky decentní, následně bílý Springs, ještě ale ty kola, k těm kolům tohle úplně ladí, Outline White, fakt to k tomu úplně sedí, ok, další červený, plamínky, uuu, tohle je taky dobrý, červený plamínky, žlutý, nějaký Los Santos Gangsters, rozumíme si, a tohle je, bohužel nemáme. Musíme dokončit 10 stand jumpů v průběhu taxivorku. OK, OK. Tak to možná zhrneme do nějakého streamečku, protože tahle liverka je fakt najetá. Každopádně my nemáme, takže se tam zatím loupneme tady ty bílé plamínky. Zrcátečko, no, ukaž se mi. Ale jo, víš, takový vintage, taková mafie dvojka, proč by ne? OK, tak to na tohle autě prostě nemáme plate, nebo respektive není vidět přes to obrovský kolovzádu. zádu. Nevím, jste úplně legální teda, ale dobře. Nebudu se hádat. A primární barvu, ale tady nevím, jakou zvolit. Možná ta červená, ta červená není vůbec špatná, to bych tam možná nechal, ale nějakou víc nárazovou. No, i když ta černá, ty, čer, černobíle černobílé jezdec, co? Co? No tak takhle ze zadu to je právě výtečně. Ta žlutá je dobrá, ty. Ta žlutá je fakt najetá, ale to bych si počkal na tu taxi liverku. Hlavně jsou tu plameny a ty jsou červeno žlutý, takže tam loupen tady tu červenou. Přece jenom tady je máme bílý, tak ať to aspoň malinko dává smysl. V jedné barvě se mi to zdá takový až moc nudný, když ta červená fakt s těma má je dost najetá. A tohle se mi takový až moc temný. Ty ho ukáž, když tam loupen fakt tu bílou. Jak to bude vypadat? Hledáme to tam. Fakt se mi to líbí z nějakého důvodu. Cítím to tam, cítím to tam, má to tam být. Na střechu si můžeme dát, jasně to nechcem, to dobře. A no, ukaž ještě něco tady nemontujeme. Nějaký menší design. O, možná ten surfíček, co? Surfíček dáme. Ne, to. Kazí to, kazí to ten smooth. Sunshades. Mm, mm, chceme vidět krásně. Suspension. Jo, tu to je takhle vysoký a může to být úplně u země, takový lowrider. Doslova sleeper si myslím, že tam to říká, já nejsem si teď jistý, jo, když tak mě opravte v komentářích. Ale fakt to skoro až drhne zem Něco jak vůdu, to je taky moje dost oblíbený autíčko. Tohle má prostě nový design a ty kola jsou fakt na jedničku, na jedničku, hodně povedený. Nedával bych to úplně k zemi, ale malinko bych to snížil. Možná ten street, jo, jo, takhle, takhle to dáme. Převodovku za 40 litrů, proč se ne trim. Jo, ty si takhle můžeš ještě tohle upravit. No tak to úplně mění situaci, ale. Takhle to máme celou bíl s bílým proužkem, takhle to máme chromový. Taková malá výtka roztáru, měli by tady přát ještě jednu možnost a to takovou, že by tady ta liverka dole zůstala. Ale bylo by to takhle, že by to bylo vlastně červená, bílá, červená a bílá. Takhle to je červená, bílá, červená, chromovaná. Což je malinká škoda. Kdyby to šlo, tak bych to tam dal, ale takhle se mi to asi líbí víc. Hmm, nevím, nevím. Jo, necháme takhle. Kolečka musíme nechat samozřejmě masl, aby se měla tady tu bílou krásku. Ovšem jaký, protože tady ty možná na to jsou fakt jako nejlepší. Když tam dáme klasiky, tady ty, classic rod doslova. A dáme na to tire design. Jo, počkej, to co je za poděl? To co je za poděl, chlapci? Jo, myslím, lowrider, jo, dobrý, dobrý, dobrý. Já jsem podělal sám sebe, v pohodě. Oni to jsou totiž stejný, že jo, jak můžete vidět. Classic Rock a classic rod, akorát tyhle jsou, akorát tyhle jsou v kolonce lowrider a my jsme měli muscle. Tak ještě jednou, to je design, boom, to je vončo. A když se teď podíváme na ten wheel type a mrknem se vlastně nějaký tam je rozdíl. Tak takovýhle jsou stokový a takovýhle. Tam je víc toho bílého. Ty stokový jsou lepší, chlapci, ty stokový jsou lepší. Ty stokový jsou na 100% lepší. Dobře, tak dáme takový zpátky, nevadí, nevadí. Dáme se neprůstřelný a myslím si. Ještě černý smoke Že to je všechno? Tohle asi není potřeba. Nechci to trošku mafián. Ano když malinko decentně mafiánský to dáme. Dobře? Máme hotovo, celý den už přešel, strávili jsme tady tak 10 hodin, té mírně. No ale myslím si, že výsledek rozhodně stojí za to, ukáž. Mm. Možná ještě jsme na to dali ty xenony, ale mm, chci to držet tomu od Nedáme je tam, nedáme. Samozřejmě můžete ohodnotit můj craft za mě takových mm, 8,5 z 10. Musíme počkat, až si odemknu tu taxikářskou liverku, i když tohle fakt není špatný. Liverku s má snad nikdy nic neskazíš. No a teď teda se týče té tý ovratelnosti a celkový pohyblivosti a rychlosti. Protože tohle auto je spíš taková loď, abych pravdu řekl, spár, tady těch, těch pár, no určitě, určitě, hele, mám tak pár dojmů a fakt je to úplná loď, nese se to, veze se to jak, nevím, Titanic, ty kokos, je to obrovský, strašně těžký auto, jde to poznat na té váze i na té ovladatelnosti, že fakt to má pár tun a ne 1,1 tuny, jak nějaký ty Felicie vaše, hodně tomu teda klouče zadeček, hodně tomu klouče zadeček do těch zatáček, když si tady ukážem nějakou ostřejší za, no, hodně, hodně, a dá se to ukočírovat, dá se, dá se, hele. Jo, já jsem s tím autem naprosto spokojený, chlapci. Ale fakt teda ten zadek tomu skáče a klouže moc. No nevadí, s tím se dalo počítat, fakt je to taková kráva obrovská. Co se týče interiéru, ten je fakt jako rank jedna, já tam na tachometr miluju u těch car. No a teď teda co se týče rychlosti, takže najdeme na nějakou tu dálnici a já vám ještě dám vědět. Či ale ten zadek, se to jenom malinko s tím pohnu a úplně tak letíme normálně, letíme na zatáčky. Úplně v driftu, ty bláze, to je hustý. Teď,

To se klouže, nemusíme být ani v third person, normálně to tady vidět. To je hustý, to je hustý. To je za ten nejvíc ukluzící prdel u auta, kterou tady v GTAčku máme. A zajímavé se to ovládá. Fakt taková mají plující loď. Tohle autičko rozhodně doporučuju. Něco tady mělo být už dávno. Na těch hezkých masokár. Nevál bych se říct, že v top trojice tady je určitě. Když tady nepočítám takový ty Ameriky, jako je Ford Mustang a podobně. Tohle je kategorie sama o sobě, do který by zařadil možná ještě Hermese a některý další odskulový auta, které tady máme. A teď samozřejmě úplně nespomenu, každopádně, jo, fakt je to dobrý kámo. Povedený auto, hodně povedený. Jdeme na to maximálku, chlapci. Ok, hele, 70, jednoduše. 80, dá se. 90. Podle mě hitnem tak 110 a budeme rádi. Uvidíme, no, uvidíme. Ale máme tam kill, a by byl upozorním, jsou to míle, ne kilometry za hodinu. Hledem do kopce, má tam stovečku a úplně se to moc nehejbe. Zaber, zaber, pojď. Když se na tebe dal několik set tisíc chlapči, tak zaber ne trošku. Pojď, 105, 105, že by? Ta stovečka je taková limitující už docela. No, no taká, co čekáme, podívej na to auto, to má tak 4 tuny prostě. Stará masakára, jsme vůbec rádi, že jedem tím kilečkem, ty jo. Ukaž teď? Teď to cítím. No, furt stavečka. to. Furt to To bude taková maximálka typu. Tohle auto je spíš na takový ten night ride, a se je to jak se fakt houper těch zatáček. To je hustý. Fotky s tímhle autem rozhodně budou stát za to. Jedno z nejhezčích aut. Nebojím se to říct, fakt se toho nebojím. Sválně napište hodnocení tohle auta do komentářů, kolik z deseti byste mu dali. Je takových solidních 9, 9, jo, myslím, že 9 je solidní. Škoda, že to nejde aspoň těch 110, no, trošku jsem zklamaný, ale přece jenom hranici 100 míní za hodinu jsme překročili, takže nemůžeme si stěžovat. Ještě bych vám to rád ukázal za denního světla, ale bohužel jsou 2 hodiny ráno a mě malinko tlačí čas. ale nebojte se, tohle auto rozhodně projedeme i někdy na streamu, popřípadě ve videích ho uvidíte, jelikož si myslím, že se ho dost oblíbím. Dobré chlapci, to bude všechno z dnešního videa, děkujeme se, koukali, posám, kdykoliv bylo, budu velice rád za likeos, S vámi byla Chty, zatím, ciao, ciao.